Dobrý den, vítejte na virtuální prohlídce bytu 2 plus 1. Vstoupíme do vnitřními dveřmi po kliknutí na červený terčík. Jsme v chodbě bytu, který si můžete takto projít, prohlédnout si, podívat se do jednotlivých místností a třeba do téhle prvního pokoje, kdy vidíme parketové podlahy, původní omítky a vstup do další místnosti. Tady bych se jenom zastavil u těch krbových kamenů, o kterých jsem mluvil i ve videu, což může být jedna z předností bytu. Dalším kliknutím na terčík se dostáváme do posledního pokoje a ten si taky můžeme tímto způsobem prohlédnout, podívat se, jako by jsme tam byli a samozřejmě nahlédnout i z okna, pakliže vás to zajímá. Tak tohle je pohled na západní stranu, na sousední dům a můžeme se samozřejmě vrátit zpátky do místnosti a projít si zbytek bytu. Vlevo dole, když kliknu na ikonu půdorysu, tak se mi zobrazí celá dispozice, kde jsou uvedené i velikosti jednotlivých místností a kliknutím na příslušný fotoaparát se můžu dostat tam, kam potřebuji. Tak, toto je například kuchyně a zase výhled na druhou stranu. Tak, to je zatím všechno. Jestli vás teda zajímá více, tak mi určitě zavolejte a rád vezmu na prohlídku a osobně se na to podíváme. Mějte se pěkně a pěkný den.